To, že jsem v Sovinci, to není ani moje zásluha tolik, jako zásluha rodiny, otce, který byl v roce 1956, který měl problémy tehdy, když učil, vzpomněl Masaryka, takže řekli mu buď do továrny nebo do pohraničí. No a otec zvolil to pohraničí, takže jsme se v roce 1956 přestěhovali do sousední vesnice, do Těchanova. Když jsem skončil fakultu, zrovna se tady uvolnilo místo, ten kolega odešel na Hanou, takže otec říká, tak si to vyzkoušej a budeme učit spolu. A tak se dostal do Sovince. Toto je můj archiv. A toto je knihovna. V roce 76 skončila škola, protože tady počet žáků klesl tak, že už se nedalo dál pokračovat, takže se uvolnila ta třída. No a z toho jsme potom vlastně vyšli, když ta třída byla prázdná, tak se tam začala promítat kino a postupně jsme si řekli, že to asi z toho můžeme ještě udělat něco jiného. Většinou se to odehrávalo v budově školy, kde v tom druhém patře udělal takovou galerii, moc pěknou, světlou. A když přišlo moc lidí, byl kulturní program, tak se pracovalo i naproti v hospodě nebo tam byl velký sál. A když bylo krásný počasí, tak i venku. Začalo to postupně, samozřejmě to nebylo naráz, to tam ten Jindřich pomalinku budoval, jo, tak až najednou to bylo známé. Ti lidi přibývali, každý přinesl něco k jídlu. Výstavní i jiné kulturní aktivity Jindřicha Štrajta v Sovinci v 70. a 80. letech minulého století dnes nepochybně jako patří mezi velmi zajímavé aktivity v rámci celé republiky. Samozřejmě Sovinec je především na Moravě, ale samozřejmě i třeba v Praze či Bratislavě dnes jako známý díky osobnosti fotografa Štrajta. A nicméně je potřeba si uvědomit, že Jindřich Štrajt s těmito aktivitami začínal tuším v roce 1974 a tehdy byla samozřejmě jako situace naprosto jiná, jednak Štrajt ještě nebyl tak známý jako fotograf. Sovinec byla, nemyslím to špatně, opravdu jako neznámá zapadlá vesnice. Kdyby tam nebyl hrad Sovinec, tak samozřejmě by tam turisté vůbec nezabloudili. Ale Sovinec byla trošku něco zvláštního. To nejsou dějiny toho, co se tam vystavovalo, ani co se tam hrálo. To jsou dějiny setkávání se na zvláštním místě. Sovinec je výjimka mezi všemi těmi ilegálními centry a centříčky, které vznikly po republice. Já jsem si říkal, že když ti lidé tady přijedou, tak nestačí jenom ta vizuální stránka, ale chtěl jsem, aby už tady něco zažili. Aby, když váží tu cestu, aby měli ještě další zážitek. Takže jsem si tady zval opravdu to nejlepší z hudebního světa a to nejlepší i z toho divadelního světa. Samozřejmě, že tady nebyl žádný sál nebo něco, ale
třeba divadlo malých forem nebo divadlo jednoho herce. To bylo tady prostě obrovský zážitek pro lidi. Bylo to pro mě moc krásné, protože se sjížděli hodně přátelé z různých konců republiky i ze Slovenska. Vždycky tam bylo hodně lidí a Jindra to měl vzorně připravené. On musel promyslet, koho vystaví, přivést ty práce, nainstalovat, udělat propagaci. Ale to nestačilo, protože on ještě zval různé hudebníky a literáty, taky divadelní představení tam měl, takže bylo to úžasné. Na těch aktivitách štrajtových je zajímavé především to, že musím zdůraznit, že tehdy se ještě slovo kurátor nepoužívalo, že celý ten výstavní program si dělal po svém, čili vše to, co vystavil, jak si souznělo s jeho citovou a intelektuální výbavou. Samozřejmě ty aktivity postupně jaksi nabíraly na akceleraci a v 80. letech už Sovinec byl známý, tedy řekněme v té neoficiální či polooficiální scéně už po celé republice. A vím, že i byly věci, kdy přijela bezpečnost, jak byli tehdy surrealisté a zavřeli a bylo to jako špatně, že se nemohla ta výstava konat. Nejprve jsme ty výstavy dělali, nechci říct anonymně, prostě tak, že jsme nijak nežádali o nějaké souhlasy vyšší orgány. Velký problém nastal, když jsme tady udělali výstavu Československé surrealistické skupiny, která jedna z mála výstav byla zavřena ještě, než byla otevřena. I když výstava byla nainstalována, hotová, prostě den před vernisáží přijela STB, no a výstavu jako nedoporučilo, aby byla otevřena. Celá tato aktivita se potom sečetla, když jsem měl problémy s mou fotografickou aktivitou, když byla výstava v Praze, na které jsem se zúčastnil a kde asi vystavovali převážně ti umělci, kteří vystavovali tady u nás, tak se to potom přidalo jako k těm mým problémům a samozřejmě, že se o tom hodně mluvilo. Na jednu stranu to bylo zajímavé, dobré, protože se o tom mluvilo veřejně a Sovinec se dostal do povědomí celostátní a jako místo takové undergroundové kultury. Na druhé straně bylo to tak, že když jsem se vrátil z vazby, tak jsem se rozhodl prostě pokračovat v té aktivitě, ale samozřejmě s tím, že na každou výstavu jsme museli počítat s tím, že tady přijede někdo z těch orgánů, které sledovali celou tu aktivitu. No. Vrátil jsem se na Sovinec. Problém byl v tom, že jsem už nesměl učit. Jsem dokonce nesměl ani vstoupit do budovy, kde jsem předtím byl ředitelem školy. Ale v té aktivitě, jak fotografické, tak výstavní, jsem pokračoval dál. Fotografoval jsem intenzivně, protože jsem potom byl zaměstnancem státního statku, ale nesměl jsem vystavovat, nesměl jsem publikovat, nesmělo se o mě mluvit. A co se týká těch výstav, to jsem si řekl, že budu se snažit
udělat to tak, aby jako ten okresní národní výbor, ten odbor kultury opravdu o všem věděl. A vždycky to dělal s velkým nasazením a co u něho musím ještě ocenit navíc, mimo tu pracovitost, tvorbu, ještě lidský přístup ke každému, kdo tam přišel. Je třeba na Štrajtovi ocenit, že i když už vystavoval slavná jména, tak nikdy neopomněl vystavovat i autory neznámé, čili to byla dramaturgie svým způsobem v tomto směru ojedinělá. On udělal tam i pro ty místní lidi hodně práce, protože to byli zemědělci a přistěhovalci, takže viděli, že kultura, taky přišli se třeba podívat. A ještě navíc pak, když pracoval v zemědělství, tak dělal velkolepý zájezdy ještě navíc ze Sovince. Byli jsme u Válovek, no to bylo úžasný, u pana Veselého sochaře, přitom ještě divadelní představení a všechno možný. On taky ale vozil ty místní lidi, on dělal na statku, já on přesně už co, a on vzal autobus a tyhle ty zemědělce a ty lidi tam z okolí a ze Sovince, ze statku, takhle, vozil po republice do divadla, na vynikající představení. Jo. Taky jako do ateliéru, jo, že on vzal autobus, jídlo, najednou autobus se vyhrne z toho prostě 40 zemědělců, každý nese talíře a krabice a všechno, nastěhovali se, rozdělali tam jídlo, pití a teď se povídal, on ukazoval ten autor, co tam má, co všechno, oni se ptali, pak to jedli, pili, pak to zbalili, ani stůl se nemusel utřít a zase zmizeli. Já si myslím, že to bylo úžasný přínos pro široký okolí i pro přátele ze Slovenska. Protože těch center bylo několik, třeba já nevím, v Orlové, někdy v Těšíně vystavili někoho, kdo celkem, anebo Hůlovi v Kostelci. A tak. Ale tady na Moravě mně připadá, že to bylo takový velkolepý, protože nikde jsem neviděla, že by třeba přišlo 500 lidí na vernisáž. Takže to bylo úžasné a že Jindra má velký cit pro kvalitní lidi, takže zval opravdu, kteří nás potěšili, ukázali nový svět, protože člověk viděl spíš ten takový ty běžný socialistický realismus nebo ty formální věci, které jeli v tom oficiálním umění. A on vždycky dovedl vybrat někoho s velkou hloubkou a že člověk byl nadšený, že se děje ještě něco jiného, že je možný, že to můžeme vidět. Vzpomínám na to jako velký podnět a povzbuzení pro všechny, že můžou tvořit jinak, než je oficiální požadavek. Já si myslím, že to bylo taky trochu takový protest. Jsme si říkali, že v současné době v okolí asi nebyly žádné výstavní prostory takové, které by dělaly výstavy moderního nebo současného umění. Jindřich Štrajt měl mimořádný cit pro kvalitu a uměl ji hledat i tam, kde jiní teoretici ji nehledali, včetně například inzitního umění a umění art bris. Na druhé straně je důležité zmínit, že Jindřich Štrajt byl možná jedním z prvních, kdo zcela přirozeně chápal, že není dobré se jenom obracet k umění, které vznikalo na Moravě a v Čechách, ale jakože vlastně mimořádně výjimečná a kvalitní neoficiální a polooficiální scéna je také na Slovensku, především samozřejmě v Bratislavě. V té době, těch 70. 80. let, to spíš byly galerie, které dělají takovou tu klasiku, nebo to vystavovali umělce, kteří měli takový spíše regionální charakter.
No já jsem si řekl, že to poněkud změním